jambo, jambo bwana, habari gani, nzuri sana. Wageni, mwakaribishwa, Kenya yetu, hakuna matata. Mula, Lamula, Afrika, Lamula. Letošního roku se vrátili v naší zoologické zahrady želvy obrovské, které byly zapůjčeny po 18 let v pražské zoologické zahradě. Do letoška jsme neměli vyhovující podmínky pro tyto želvy, tak tam byly umístěné. Letos jsme se rozhodli, že trio z těch pěti, které tam byly zapůjčeny, že k nám vrátíme a ukážeme vlastně návštěvníkům. Tyto želvy u nás žily od roku 1974 do roku 1996, kdy jsem říkal, že odešli do ty pražské zoologické zahrady. Údajně se narodili v roce 1960, takže by mělo být kolem 53 let. Tady ta skupinka tvoří dva samci a jedna samice. Bývající pár zůstal zapůjčen ještě v zoologické zahradě v Praze. Jsou to bíložravé želvy, takže prostě celý den se pasou. Připravili jsme tady pro ně na léto provizorní ubytování zatím, kde mají vyhřívání, takže za chladnějšího počasí se můžou jít vyhřát pod lampu. V naší zoologické zahradě je uvidíte umístěné poblíž výběhu slonů. Lamula, Afrika, Lamula, Lamula, Afrika, Lamula. Lamula, Afrika, Lamula. Lamula, Afrika, Lamula. Izizwe zimbili matoto, zichamelene, zitobelene. Izizwe zimbili matoto, zichamelene. Oh, man.